Tak, už je tamhle můj kamarád a jdeme ho zabít. Budu se snažit ho zabít, je mega dobrý. Takže jdem na to. Tak, jde na to, hej kamo. Bum, já musím zabít, pojď. Kam on má málo, už má málo. Rychle. Kde je? A tady. Umře. Kámo, já jsem umřel, tak nic. No, tak jsem znova ve hře, tamhle ten had. Tak, jdu ho zabít. Tak, ne, já jsem to myhl. Tak, hej bro, ten je moc OP. No tak teďka to musím už dát, teďka si už věřím, pojď, tak, umři. Ne, on mi dobře stavit, tak, umři. Yes, je mrtvej. Konečně. Hele, lidičky, já budu víc natáčet vlastně YouTube, už budu natáčet díl, takže se na to těším se na vás, těším se na odběratele a doufám, že se vám ty videa budou líbit. Zase jsem myhl, tak kámo, tak teďka, to si děláš srandu. Tak, tohle bude kratší video, zase jsem myhl, co se mnou je, prostě budou další videa, bude jich víc. A doufám, že se vám prostě budou líbit, dejte like, odběr se zvonečkem a doufám, že se vám to bude líbit. Takže ještě minutku a jdeme to ukončit to video. Tak, tady video končí, tak čau.